V tuhle hodinu nebyl. Co se stalo? Poslala fotky a z našeho psa se stal zahradník. Přesadil aloe vera, prostě byl takový malý postýlky. Prostě hrozný čurbes a jakoby nic, prostě udělal tam bordel nahoře, pivali z poschody do toho patra. Tam udělal bordel, slez dolů a šel spát do plechu. No. A zpráva, to jsi byl ty. Takže co je horší? Co je horší, než ve dne slyšet slova písně, celičký svět? Co je horší, než ve dne vidět barvy duhy? Máš to v paži a ti mi dáváš důraz.